Město Hostopeče má ve své kategorii nejlepší facebookový profil veřejné instituce pro rok 2020. A toto je náš redakční tým, který ho pro vás tvoří. Já jsem Ríša a fotím pro vás kulturní akce a krásy města. Já jsem Terka a mě baví nejvíc storíčka a reportáže z událostí po městě. Já jsem Veronika a dělám videa, džingly, upoutávky a živá vysílání přímo z města. Já jsem Jana a na Facebook pro vás připravuji zajímavé momenty z města i jeho okolí. Já jsem Klára a mám na starosti příspěvky do Hostopeckých listů a facebookové skupiny města. Já jsem Jana a přináším tipy kam za dobrým vínem a kam na kole. Sledujte nás na YouTube, na Facebooku, na webových stránkách, v kabelovém vysílání i v Hostopeckých listech.